Existují teorie, které naznačují, že lidské bytosti mají schopnosti, které jsou pokládány za nadpřirozené. Tyto schopnosti jsou často spojovány s duchovními silami, které nám umožňují ovlivňovat náš svět a naši vlastní realitu. Jedním z klíčových prvků, který podporuje tyto teorie, je kniha Izajáš. Starověký rukopis, nalezený u mrtvého moře v Kumránu, který poskytuje nový pohled na možnosti, které nám mohou být skryty. Co má společného kvantová fyzika a nadpřirozené schopnosti člověka? Jaké odpovědi nám dává starověký rukopis z Kumránu? Nalezl se jednoduchý klíč k probuzení lidského potenciálu? A kdy lidstvo konečně dosáhne probuzení? Na tyto otázky se pokusíme odpovědět v následujícím příspěvku. Kvantová fyzika, odvětví vědy, které zkoumá nejmenší částice a síly ve vesmíru, nám nabízí nový pohled na realitu našeho světa. Tato věda naznačuje, že celý vesmír je složen z energie a vibrací, které mají schopnost ovlivňovat hmotu a vytvářet různé formy reality. Na kvantové úrovni se zdá, že hranice mezi hmotou a energií jsou nejasné a propojené, což naznačuje, že lidské bytosti mohou mít schopnost ovlivňovat realitu pomocí svých myšlenek a emocí. To by mohlo vysvětlovat některé z nadpřirozených schopností, které byly připisovány lidem v minulosti. Vše ve vesmíru, včetně nás, je složeno z energie a vibrací. Tyto vibrace jsou výsledkem sil, které působí na hmotu a mají schopnost ovlivňovat realitu kolem nás. Některé experimenty prokázaly, že frekvence lásky a životního prostředí, ve kterém se nacházíme, mají největší sílu ovlivňovat náš svět. Naše DNA se také mění v závislosti na vibracích, které vytváříme. Negativní pocity, jako je nenávist, chamtivost a závist, mohou vést k nemocem a špatnému zdraví, zatímco pozitivní emoce, jako je láska, radost a vděčnost, mohou přispět k našemu uzdravení a celkovému blahu. Naše myšlenky a emoce mají schopnost ovlivnit náš svět a realitu kolem nás. Pokud se soustředíme na pozitivní myšlenky a emoce, můžeme vytvářet pozitivní realitu. Zatímco negativní myšlenky a pocity povedou k negativním výsledkům. Tyto schopnosti ovlivňovat realitu pomocí našich myšlenek a emocí je někdy považována za nadpřirozenou silu, kterou můžeme aktivovat a využít k řešení problémů, uzdravení a dosažení našich cílů. Kniha Izajáš je starověký rukopis, který byl nalezen již v roce 1946. Tento rukopis obsahuje texty, které popisují rituály a modlitby, které mohou být použity k dosažení změny v naší vlastní realitě. Text knihy Izajáš byl napsán před více než 2000 lety, ale popisuje kvantové teorie, které byly objeveny teprve před 100 lety. Tyto teorie naznačují, že existuje mnoho realit a světů, které mohou být vytvořeny pomocí soustředěné mysli. Kniha Izajáš také obsahuje informace o duchovních silách a způsobech, jak je můžeme aktivovat a využít k našemu prospěchu. Tyto informace naznačují, že lidské bytosti mají schopnost ovládat svět kolem nás a vytvářet realitu, kterou si přejeme. Kniha Izajáš obsahuje ztracené modlitby a rituály, které mohou být použity k uzdravení našeho těla, přinášení trvalého míru,
a předcházení velkým klimatickým tragédiím, kterým může lidstvo čelit v blízké budoucnosti. Tyto modlitby a rituály nám umožňují ovládat naši realitu a stát se tvůrci našeho světa. Použitím těchto technik můžeme dosáhnout vědomého prožití budoucnosti, kterou si přejeme. Vatikán a katolická církev mají dlouhou historii skrývání a zakazování znalostí, které by mohly vést k odhalení pravdy. Pravdy o našich schopnostech a nadpřirozených silách. Toto tajemství a skryté znalosti byly udržovány po celá staletí, aby lidstvo zůstalo ve stavu nevědomosti a manipulace. Nález svitků od mrtvého moře změnil tento stav a odhalil nové informace, které byly dříve skryté. Svitky obsahují biblické texty, komentáře k biblickým knihám a části biblických textů, které pocházejí od lidí, kteří z různých důvodů nechtěli, aby se jejich texty objevily v křesťanských spisech. A právě mezi těmito texty byla nalezena i kniha Izajáš. Vatikán a katolická církev pokračují v cenzuře a utajení informací, které by mohly vést k odhalení pravdy o našich schopnostech. Ačkoliv je kniha Izajáš známá a její obsah je předmětem výzkumu, přístup k jejímu originálnímu rukopisu je stále nemožný. Probuzení našeho skrytého potenciálu a schopností je klíčové nejen pro naši budoucnost, ale lidstva jako celku. K tomu je třeba probudit se z nevědomosti a získat zpět naše duchovní síly, které nám byly odepřeny. Pro dosažení tohoto probuzení je důležité rozvíjet duchovní praxi, která zahrnuje meditaci, modlitbu a soustředění se na naše vnitřní síly. Tyto techniky nám umožní ovládat naši realitu a dosahovat našich cílů. Naše probuzení a aktivace našich schopností má také vliv na životní prostředí a svět kolem nás. Pokud se soustředíme na pozitivní myšlenky a emoce, můžeme vytvářet pozitivní realitu a přispět ke zlepšení stavu naší planety. Lidské bytosti mají schopnosti a takzvaně nadpřirozenou sílu, které umožňují ovlivňovat náš svět a vlastní realitu. Kniha proroka Izajáše tak může být důležitým vodítkem pro probuzení našich skrytých duchovních sil. Ovšem na zpřístupnění všech textů si stále musíme ještě počkat.